Toto je post od Jiřího Maria Maška z Facebooku a je velmi zajímavý, kontroverzní. Zajímá mě, co si o tom myslíš. Takže jdeme na to. Velikonoce patří k energeticky zcela nejtěžším, a teď v uvozovkách, k nejtěžším svátkům. Jsou připomínkou a u temných elit svátkem, zejména porobení, znásilňování, agresivního plození a šíření mimozemské rasy mečem a prutem, tedy pijem. Ano, i tento svátek vám satanisté zcela otočili ve svůj prospěch. Nefilimové, starodávní, mezopotánští a babylonští polobohové, potomci vědeckého týmu, který přiletěl vyklonovat člověka, aby dále sloužil jako otrok k pozemské práci polobohům modré krve, znásilňovali ve zvláštní pozici měsíce v přesný den roku vysoko ve svých zikuratech dcery lidské. Tato tradice se dodnes zachovala v podobě Velikonocí a také takzvaného koledování. Lidé si během něj upravují vajíčka, které přináší velikonoční zajíček, což je zřejmě odkaz na jeden z útvarů na měsíci, který z dálky ze země připomíná zajíce. A odtud jsou také takzvaní playboy girls, ženy na hraní a pro zábavu hochů. Dívky, zásadně pany, při styku s o mnoho většími bytostmi s obřími údy, omdlívaly bolesti a kolabovaly, proto museli být po koledě, v závorce pruty symbolizující údy, a polévány vodou, jako velikonoční pondělí, což se jim dnes ženy snaží vrátit v úterý, respektive se muži po styku museli rituálně omývat od krve. Po styku také muselo dojít ke genetické úpravě plodu. Nevím přesně v čem spočívala, možná v krevní skupině či RH faktoru či jiné. Vše prováděl odborný tým genetických specialistů, výzkumný ústav polobohyně Ashtart či Atirat, doktorky věd. Tato vědecká vedoucí primářka byla později označena a dodnes je nevědomým plebsem uznávána jako bohyně plodnosti. Obří nefilimové, jež svými mohutnými pruty ve velkém utrpení znásilňovali dcery lidské tak, jak si je obrazně představuje program umělé inteligence, viz obrázky. Na obrázku také vysoké věže zikuraty, odkud se v tyto dny ozýval obrovský nářek a pláč lidských žen a dívek, do kterých násilím vstupovali 4metroví polobohové s půlmetrovými penisy. Tento rituál dodnes západní královské elity uctívají jako pedofilii, viz kauza Epstein a mnohé další. Mrtví svědci nemluví. Také princezna Diana byla po početí nečistého dítěte rituálně zavražděna v měsíčním tunelu Di Alma v městě pekla a temnoty na zemi v Paříži. Měsíc sám je jedno z center řízení temných operací, ale také hraničním hotelem pro lidské duše, které se nemohou dostat z pekla, z elektrické frekvence, tedy ven. Je
Jiří, děkuji za zajímavý pohled a zajímalo by mě, co na to ostatní. Díky moc. Ahoj.